Dělení číslem 10, strana 16, cvičení 5. Přečteme si zadání, doplňte tabulku. Tak, prohlédnu si tabulku, čísla a budeme co? 10 krát méně. Krát méně, to znamená dělit 10 10, deset, dělit 10 100 děleno 10 rovná se 10, 30 děleno 10 rovná se 3. 10 děleno 10 rovná se 1, 50 děleno 10 rovná se 5, takže to je ukázka a v dalším řádku o 10 méně. O 10 méně to znamená o méně odčítat 10. Tak, 100 minus 10 rovná se 90, 30 minus 10 rovná se 20, 10 minus 10 rovná se 0, 50 minus 10 rovná se 40. Můžete postupovat po řádcích anebo po sloupečku, takže nahoře 10 krát méně a dole o 10 méně. Takže 60 děleno, 10 rovná se 6, 60 minus 10 rovná se 50. Rozumíte? Nic těžkého, dejte se do práce.